Takže já asi na dnešního streamu a dneska to bude stream ze Mafia 2. A budu to Joe'ova dobrodružství. Jak víte, je to definitivní edice, takže dostal jsem ji zdarma k původní hře. Ale příběh už hrát fakt nebudu, děkuju. Jo, tady to nám odehraní tu definitivní cena žádnou, ale hrát fakt nebudu. Zateční obsah a zdraví Jimmyho, Jimmy Vendetta, Joe'ova dobrodružství. Let's go, na těžkou, jak to nahraju. Co je v tom remakeu novýho, tak nějak vůbec nic. Ta remakeu remasteru. Popisuju život. Mise Svědek. Little Italy 26. února 1945. Co to sakra? Ne, kurva, ne! Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry tu není. Dozi ti. Ale schání tě Luka. Vydrž chvilku. Alvaro, kde sakra seš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Už? To prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějakej chod, co maká na benzínce kus od týho baráku. Já to hovado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošleš zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud skončí na kriplkáře, je to v pohodě. Ale nezabij toho chlapa, to by byl moc velký průser, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva, zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty? Ok, let's go. Nedozí speedrunovat. Let's go, mám extramák, čavolky. Slyšela jsem vás tou flundrou, měla bych zavolat policii. Už na to čekám, nebojte, paní. A já se přidat příště, když mě slyšíte jsou flundrou. Můžete se úplně v klidu přidat, já mi zabrat nebudu. Jestli vy to kvůli tomu debilovi skončí v díze. Let's go. Nevím, že to je auto z tady té doby, ale hej. Je to auto, který mám. Let's go. Dobrý, hezky. Moje řidičské schopnosti. Very well. To neklouže vůbec. Následujeme pachatele nehody. Co to je menší? Rozumím. Co je někdy, to kolik mám peněz? Dobrý, ty netušej. Seš ty buzerante. Tak, dobrý, policie to zbaveno, může být na to. Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele! Pojď sem ty hovado! Ježiš, Joe, to je amatérismus. Když to bral 2 hodiny. Já toho malýho buzeranta zabiju. Ani se neumí nechat zmlátit. Ještě start. A říct to nedá. Další den a další den. Easy. Tak to zkusíme znovu. Já to nebyl, přísahám. To Stan, prosím, prosím, já to fakt nebyl.
Nic jsem nikomu neřekl. Musíte mi věřit. To byl Stan. To on koupil ty lístky. Přísahám. Sorry, kámo, ale to už jsem slyšel. Já nelžu. To Stan to řekl policajtům. Ne já. Přísahám. Prosím, prosím. Fajn, budu dělat, že ti věřím. U toho Stana najdu. Právě mu spadla šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží. Na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli jsi mi lhal? OK, let's go. Dobře, OK, vůbec se nechodím právě skrz dveře. To se to hezky, já padám, já mezim. Juhu. To je skvělá kára. Je absolutně nepoužitelná na té zemi. Sánec rovně. Vidíte. Jo, tady má člověk čas na ty mise. Byla škoda, to byl četr těma věcma, to ty Joey Brothersy a podobné věci. Kdyby to nechali jako za starých časů prostě. Jako je Mafia 2, tak by to bylo úplně v topu. Jo, nebyl lakač toho. Jsem nesal v tom autě, není problém, na tom sněhu je to úplně chytrý. Dobrý den, pane policajt. Jde něco? Ale jde dobrý. Let's go, jedu. Jo, je to úplně nádherný, 80. Kurva! Nezdávni se. Ani to utečet. Dobrý, jedem dál. Pro následuje rychle jedoucí auto. Já myslím, že brzo... Potvrzuju. Následovat. To je bez problému, naschled pane policajt. Hej, Stane, kam pak to jdeš? A do prdele! On se ani... Chci si jen promluvit. Oni se ani nedělali s jiným tím, s jiným modelem. Kurva, to je nějaký zasraný akrobat. Zabiju to, hovado. Au, jste ne? Stalo mě to život, jste ne? To jsi pro tebe. Pojď sem, Steníku. Já si jdu pro tebe. Buď já. Jo, to... To bylo moc ovokatý, to udělá. Utíkej Joe. Jo, on tady vlastně zakopne. Pojď sem, puťa. Hej, bacha, kam šlapej! Hej, dávej si pozor! Kámo, ty musíš mít strašnou smůlu. Hotovo. Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stane. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilézt zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden. Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té hloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde držej v bezpečí. Já asi tak důležitý nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej, jede ti vlak. Bají. Dobím tady telefonní budce, zavolám panu Lukovi. Až mu zavolám, tak. Taky padni. To je svělá fíčera v této hře. Ježiš, pozor. Půjčí bitka, pojď.
Pojď, Vietnamčíku. Parta idiotů serve na ulici. Rozumím. Pokouší se nám utéct, dostanu ho. Na tu patek. Něco na důchod, pane policisté. Hele, pojďme k věci, chlapi, dobře? A teď zmizte, než si to rozmyslí. A to druhý nechá... On zase to bude někdo jiný do té budky. To si děláte srandu, ne? Já se nechci rvát. Jdu po tobě, gangsty, zbav se jich. Já se jich takticky zbavím. Použiju úhebný manévr Airsoft One. Jako... Nebo jino. U Freddyho. Hele, tady Joe, chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž, je tady. To je Barbaro. Čau. Už je hotovo? Jo, ale je tady ještě jeden chlap. Co ti myslíš? Ten opičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurro je zmazeho, já to věděl. Kdo tu sakra je? Liší mazeho. Sebrali ho minulý měsíc, je to retardovaný debil, ale mohl by nás vždycky prozradit. Kurva, hele, poslouchej. Musíš zjistit, kde ho mají schovanýho. Je mi fuk jak. Až to zjistíš, postane se, že už nikdy nikomu nic neřekne. Je to jasný? Jo, jasný. A hele, co vy to? Starej se o Mazea. My se postaráme o Vita. OK, let's go. Najdi detektivy poblíž policijní stanice. OK, najdu detektivy poblíž policijní stanice. Myslím, že to je to nenápadné. Autě se budou hned krásně. Na schránu, pane policijní. To neklouže to auto vůbec. Krásně vytočený. Ne, protože mi uleží kapota. To jsem se bála. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Pro nás sledat může to. Potvrzuju. Ale nikdy mě nechytíte. Pokud to nenarvu do sloupu. Jsem tady z nákladňáka nenarvu do sloupu, to se pamatuju. To byl strašný fail. To hajzlu. Ne. Dobrý. Vytočí na pohodě. Tady si jíždím. Další den a další nálet do prdě. To je dement. To si děláte srandu. Nechtěl si jít se rovně nahoru? No dobraž. Její auto skoro rozflákaný, to jsem rád. Musel to teda nevydrží. Já jsem nevěřit tudy, dobrý. Budu pokračovat dále v cestě. A jasný, já jdu tudy. Jo. Takže se mě přednost tě nezajímá, dobře. Jo, to je policijní stanice. Co se děje? Někdo ti ráno nasral do ovesní kaše? Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Vyřiď si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, než hlídat nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklop. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajeru. Vy fakt umíte chlapa rozveselit, co? Jo, děkovat nemusíš. Má celkem umělá konverzace. Jak se mi ztrácí, že vím o co tě. Myslím, že s tím autem se mi člověče nemůžou ztratit. Takhle, ukažte, jak se řídí policajti. Pro nás trvačka. So far so beautiful. Bude dlouhá, bude sakra dlouhá pro nás servačka.
Nenávidím pro následovačky. To je týma. Člověk, kdyby drží jich fakt hodně. Řízení mám na jedničku, pánové. A jedu. Nebáte auto, tady dáváte přednost, tak jo. To jsme to dopracovali, že? Půjdu maximální rychlosti, já jsem v klidu. A fakt řídí jak magoři. Tady doleva? Ne, až to další. Nice. A nebyl je pár policajtí. Jakže jsem příliš blízko, když jsem netkudy, jsem furt stejně daleko. Přehrada. Jo, toto je obrovský neužitý potenciál prostoru. Mafia 2 je celá jako nevyužitá, co se týče prostoru, využívat ten prostor, který mohla využívat. Jak v CBOV, tak do všech možných featurek vedlejších. Ne, to je tohle mi srná. Kdo by to dobrovolně hrál, jo já. A či tady se ten sníh. Čau, Frny, svítej, jak je? To je doprava v klidu. Jeďte, pánové. Jeďte. Dobrý, děkuju vám. Aha, dobře. Dobrý, tak zkrátím si. Není škola, jako 9 týden, nic nic. Ale já maturuju letos, takže asi tak. Myslím, že vedu. A sakra, sakra, sakra. Dobrý. Jejks. Že myslím, že to máš ještě v pohodě. Přímečky jsou v pohodě. Teda to pro mě bylo. Musí to jít nějak obejít. Parkuju tady. Nevím, proč mám takový tušení. Jen takový tušení. Neuřeš se parkovat před hlavním vchodem, ještě by tam měl nabourat. Jo, tady se to dalo být. Sám za zbraně vůbec, jo. Jo. Trochu parkour od Joey, jo. Po ledových krách. Jaká to náhoda, že to jde dojít přesně až sem. To je náhoda. A už není cesty zpět. Na, přinesl jsem ti kafe. Díky, mrzlo mi tady koule. Říkal jsem ti, že si máš vzít teplý hadry, ne? Mám na sobě to samý, co ty. Akorát já stojím tady venku, zatímco Chris asi sedí v teplíčku a pohodičce. Bingo! Bingo. Takzvaný bingo. Je zabití, děkujem. To se neužít, byl by hřích. Padá sníh, padá sníh. Naschle. Jo.
Jsem tak trochu zapomněl, že já hraju videohru. Musím být potichu. Kam nebrám obíhačku? Než se otočíš, ty hajzle. Vy to máte v oblibě. Nebo že já to tom snad chci. Ne, ne, žádná voda. Zasekni se, zasekni se, zasekni se! Jo, tak týpek to zvolil taky s krátkou kouka. Okidoki. Se tušej. Tak dobrý. Tak co novýho? Nic moc. Hej, už jsi byl v tom pajzlu, co otevřeli kousek od stanice. Ne, co ty? Jo, s Oumalým jsme si tam včera dali pár piv. Nebyl jsi včera ve službě? Jo, co pak máme zase prohibici. Navíc, k čemu je ti odznak, když ho nemůžeš občas... No to máš rej. Police Čerobílek? Cože? To mi připomíná, máš těch 20 babek, co mi dlužíš? Ne, nemám je u sebe, co pak nevydržíš do věcí? To je ten, co dobuje Zoidberg. To samý si mi říkal i posledně. No měl jsem je pro tebe minulej týden, ale to jsem měl dovolený. Byl jsem na dovolený, takže si moje prachy zase utratil. Připomeň mi, že to mám vyzkoušet na lichváře. Hele, neutratil jsem je schválně. Jen jsem si vyšel s jednou ženskou. Takže si mi jich 20 babek utratil, aby ses dostal nějaký ženský pod sukně? Jo, to by bylo fajn. Že mě ta blbá štětka ukradla, věřil bys tomu? Haha, to je dobrý. Ty jsi teda policajt. Ale ona, no víš, odlákala moji pozornost. A jak to udělala, ty nejlepší policajteru? No, byli jsme vzadu za černým psem, znáš to tam? Myslíš tu díru Southportu? Počkej, moment. Nejmenovala se ta štětka na hlubrenda. Nejmenovala se štětka na hlubrenda. Jak dlouho tady ještě budeme šaškovat? Jak dlouho myslíš, dokud to hovado nebude svědčit? Hele, když už o tom mluvíme. Proč se o to nepostaví federál? Kurva, jak to mám vědět? Co pak jsem policejní náčelník? Spíš náčelník Demena. Ale víš, co je horší? Mít za manželku babu, která šuká náčelníka Demena. Sakra! To je parchant. Ale sakra! Já jsem tam easy. A co sakra čekáte? Sundejte toho debila! Máte mě snad chránit, kurva do prdele! To mě ještě věděl, že objevili úplně na konci. Tam je, ty to bylo taková škoda, jsem dal celý skoro potichu. Tak jenom za ním, no. To mě ještě věděl, že mě objevili. Tam je krásně čistý průchod, tyjo. Samozřejmě ta hra to odstává trochu dál. No tak ty krále, pohni se! Je to bylo zrovna dobrý auto, bych neřekl, ale hej. Chce auto to zrovna vyfasovat, to je strašný. Do prdele, ten chlap je snad úplně vymazaný. Ale sakra! Skoro jsem ho trefil. Mám pocit, že jsem se snad posral. Jeď, jeď, jeď. Budem si hrát na pošťuchovanou. Budem si hrát na pošťuchovanou, takzvaně. Tak pojď ty hajzle.
Ne, žádná voda. Do řiti! No hurá, kurva! Líbí se ti to, ty kryso? Já nevím, jestli dělám nebo ne. Ale asi ne. A do řiti ne! Tak pojď ty, hajzle! Aha, tak tohle už neudělám. Fajn, teď zpátky k Freddymu. Easy. To bylo so hard. Takže já jsem změnil auto. Ne, hlavně ne do vody, Dobrý. On má lepší auto než já. To by bylo dobrý si nechat. Nebo aspoň... Zkusit, to si jim projet. Někam na pevninu by to chtělo jet. Takže je cesta jasná. Jasný projet, nedá, dobře. Dobře. No ale to tady už se jenom vykličkovat a jsme tam pohoda. To by se měla zvládnout. Bacha na ty louže a jsme tam. On nevyužije potenciál toho auta. Proto asi umře. Tak, easy. Jsem tu a mizím. Pořádně rychle. Ať mě chytěj. Pien, tam máte mrtvolu na tom. Na tom ledě. Byla v autě, ale auto jsem si vypůjčil, protože ono už nepotřebuje. A ti mrtví policajti taky ne. Pronásledují rychle jedoucí auto. Pronásledovat můžete. Rozumím. Všechno, co vy můžete, páni policajti. That's all. Dobrý. Doprava je jasná volba. A děkuji. Dobrý. Prý je tím pohoda, s tím si to dám jak pán. Hráš? Ta hudba hraje dobře akorát, tyjo. Je paní policajti? No, schrnou paní policajti. Tak, ty půjdu doleva, pak jdu doprava. Sakra, se vyjdeme. Takhle by se řídit přesně nemělo. Ale já hraju Mafia 2, takže já můžu. A tohle jsou mega těžký. Takže těžší jsou Mafia 3, výčce. Trojce to určitě. Trojka je tak špatná. Crazy model, OK. Všechno v té Mafia 3 je OK. Nazdar, chlapi. Chceš se hádat se šéfem, Henry? Co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě, za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Do prdele! Kurva! Co to sakra je? Říkal jsi, že opustí. Tak za prvý, kurva neřvi tak. Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Ten blbej skurvy syn. Kdo to sakra zase je? Jo. Joe, poslouchej. Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, s Vitem je mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. No, dobrý, máme intro hotový. No, ty si ale troufáš vracet se. Hej! Ah!
No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt. Jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně jak si ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele, ta práce, jak jsme se bavili. Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihnem. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní. OK. Jaký svědek? Hezký achievement. Actually hezký achievement. Pre jaký svědek? Když se jim dostane plným členem, neboli made OK. Nemůže být zavražděn. OK. Já podívat se na mapu, vyjde zubné mise, každé písmeno označuje jiného zadatel úkolu, po něm misi se bude posouvat příběh. OK, začne novou misi. Budu tak dabovat. Vítej v civilizaci, kamaráde. A tím, co jsi užíval na jil. Postaral jsem se o tvůj bejvák a další věci. Nechal jsem ti auto před stanicí, takže se můžeš projet po městě a podívat se, co je novýho. Jak se moc neukazuj. 5 let není dost toho, aby někteří lidi zapomněli, že jsi je naštval. Až se rozkoukáš, můžeme si vyrazit rovnou do práce. Určitě se najde někdo, kdo ti pomůže dojadit nějakou zajímavou fušku. Sadeň auto a jeď ti na to, OK. Chápu. Jo, jasný. Hele. Hej, špekoune, kam to šlapeš? Domů? Jo, zapomněl se zaplatit mýtný, bude to 5 babek. Blbý okay. Místo, blbý čas. Pojď, hele. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Aha, když to dáte 3x, tak vás schoděj, hustý. Pojď sem, dělej. Počkej, počkej, já ti do ránu hnedka vrátím, jak mám jít zadnáš. Dělají mi dobrý kopance. Tak už ho sundáme, ne? Chlapče. Se necháme se už sundat, ne snad. A už člověk mu dá. Kladivo. Nevstávě ani. Jasný, klasika. Doufám, že to za těch 5 babek stálo. Jako ten zvuk je strašný třeba. Bude stávat ještě? Cože ty staneš, jo? Můžu ale ty třeba? Děkuju, hro. Oho. What? Když jsem to mačkal 3x. Už nemám likvidačky. Dobrý, tak kopanec bude stačit. Děkuju. Ještě někdo? Já jsem si tam myslel. No to je tamhle a mizíme pryč. Ojo, to mám za skáru. Jasný, body za rýzdu. Čím rychle spojedu, tím víc budíků. No jo. Paní policajti? Naschledanou. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Moje klasická návštěvka. Pronásledovat to můžete. A hnedka si jedu dolů. Asi 40 budu za rychlost. Hnedka na začátek se počítá. Tak, tady doleva. No jo. Nádherný to městečko. No. Každopádně. Tak, zaparkujeme do garáže. Tak jo, takhle se dokončíme se. Esko, a jsem prostě nejlepší. Hrál se znovu. To určitě, pokračovat. Jasný. Tak jo, a začne novou misi. To je tady. Skip Tonyho. Hey Joe!
Musel jsem se snažit, abych to mohl dojít zrovna tobě. Tak to neposer. S Derekem máme rozjetý malej kšeft, Kári a podobně. Měli bychom na tom všichni vydělat. Ale nejdřív se musíme zbavit konkurence. Pár debilů to nechce pochopit a otevřuje se k nám v jednom skladišti v Millville. Běž tam a trochu jim tam zatop. Vyhradě takzvaně z provozu a my se o tebe postaráme. Ti debilové nemají žádnou šanci. OK. To by neměl být problém. Jak řekl Tony Voss, ty debilové nemají žádnou šanci. Kolik mám peněz? Mám $1,000, to jsem bohač. Já si vytvím tohle auto, to bude jízda. Let's go. Já musím uprat ty debily. Mám já vůbec bouchačku třeba, nebo tak něco? Tak, tady doprava, jo, to bylo tady si. Tady si ke zprávě jede něco taky, takhle nějak, nezleva teda. Ne, ne. Jdem se zabít, jo, jdem se zabít. Že jsme mrtví. Dobře, stále to za to. Stále to za to. Tam za chvilku zase. Já musel, pardon. Už to číst nebudu znova. Jedem. Ale ten skok stál za to, byl dobrý. No, drift jasný. Koupíme si drift car. Ne, ne, hlavně nepřeklop auto, hlavně nepřeklop auto. Děláte srandu. Já fakt překlopím to auto. Až jim odjde podvoz. Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Kurva! Potvrzuju. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Rozumím. Co mám dělat, když... Policista zasažen! Zasažen! Zastřelte tu svíji! Potvrzuju. Jo, oni jdou nějaký gangstři. Zabil jednoho z nich. Dobrý. Jsem rád, že jsem to udělal já. Dobrý den, paní policajti. Já se takzvaně kolem vás jenom projedu. Už teď jsem bez životu, to je super. Jsem hledaný. Ale já to jak zvládnu. Policie nemá vůbec žádnou šanci. Moje řidičské schopnosti jsou fakt počkám furt Ačko. Musím jenom poklikávat. Tak tentokrát nebudem skákat na tom skokánku, jo? Tentokrát normálně to projedeme jako všichni normálně řidiči po kolejích, jo? Tam je taky, jo, tam je zastávka. Je kličkovanou. Auto musí vybuchnout. Oši? Jsem zde. Kurva! Let's go. Lava. Do prdele! Vždyť jde v tom remasteru zvuky zbraní. Zní to strašně. No ty originální zvuky, ty jo. Pravdě. A revolvery se budou hodit. Ještě něco? O, já mám furt tohle. Auta musí vybuchnout, není problém. Nádhera.
To byla přímo ohňostroj. Měl jsem Vánoce. Úplný Vánoce. Jo, zase do tým čistý poměrou. Čau. Zase hezky. Kluci to ignorujte, prosím vás, jo? To absolutně ignorujte, jsem napál jediný sloup, jo? Dobrý. Zabití vozidla vypadá stále cool. Jo, já jim jedu pryč. A oni absolutně netuší, co se stalo právě. Právě, tak jsme se zbavili konkurence. Je to prostě... asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To si děláte prdě a policajti, ne? Jak mě mohli poznat, sakra? What? První mise, by the way, jo? Umírám na policajty. Zase. To jsou tak otravný stvoření. To si já nesradu. Dobrý, já to vezmu v rychlovce teďka. Ty policajty jsou fakt otravný stvoření. Ne, jo, dělej. Tak. Po třetí a naposledy dělám tuhle misi. Pak jdeme hrát Minecraft. A necháme to na někdy jindy. Dobrý, přes rychlost. Dobrý. Krásný drift. Dobrý. Sakra, moje řidičské schopnosti se opět projevily jako skvělá. To si děláte stran. Si můžeš ještě do něčeho nabourat? Kurva! Do prdele! Děkuju. Byli jste fakt nároční kluci, jsem rád, že jste s vámi mohli soupeřit. A byl to vyrovnaný souboj, který vytáhl lepší mušketýr. Jo, mušketýr. Ano, vraž. Scripted animace? Já jsem wanted? Co jsem udělal, že jsem wanted? Jsem se hodně zlobí, že jsem on teď. Come on, nezabil chudáka. Nezabil jsem ho chudáka. To je pět dobrý spojení. Spíš dobře jsem ho nezabil, ne? Může si napravit svůj strašný život. Kingstra. Kam policajt je radši projet. Hejte. Hejte podle policajtu to vedu. Musíš tam byla hlášená střelba, oni to je rozkontroloval. Stopka kamaráde. Ruka kamaráde. Tak vezmu obě dvě čtyřicítky, protože já nic nemění než 60. Teď jenom zastavím. Vystoupím. Jak jednoduchá mise, já to takhle dlouho voral. Byl jak Dčko. Sko? Aha, ok. Ok, skoro na tu misi 19 000. Let's go další. No, dobrý. Skunk v kufru, Marty. Přesun limuzíny, OK. Převlíknu se a zároveň... Jo, chci mě zatknout, to je perfektní. I... Jdu já. Koupím se oblečení. Rychle. Dobrý den. Pokud se vám bude něco líbit, chci stačí vypadat říct. Jako člověk, prosím vás. Děkuju. Kopice večí. Tady to máte. No jo, nádhera. Jednoduchý, příjemný. Strašný to je, ale... Užijte si svůj... No, užiju si svůj nákup.
vypadám jak strašně jadla. To vypadám jak strašně jadla. Co se dá dělat? Kurva. Pronásledujeme pachatele nehody. Já to je srandu. Rozumím. Jo, to je tak, že to je těžká obtížnost. Ty policisté jsou mega. Rozumím. A kdyby to byla lehká obtížnost, tak je to zase moc lehký. A to by se nechtěli. Já rád výzvy. A nemít dohranou mafii na těžkou obtížnost? To bych se musel stydět. Já takový mafia guru, tyjo. Ahoj, jo. Jsem skoro nějakým bruzeru. Srazil jsem nějakýho chlapa. Teda, nějaký zasraný magor mi skočil po taxík. Byl zlodnikat. Asi byl oždralý nebo něco. Ten debil je mrtvý, jo. Policajti mi nikdy neuvěří, to byla nehoda. Musíš mi pomoct. Že se někdo zrovna nedíval, tak se musíš opnout do kufru. Ale teď si musíš něco rychle udělat. Postarej se o mrtvolu v Martiu taxíku dřív, než ho policie zatkne. Můžu se spíš postarat o Martiu. Tak, takových misí bychom se zabít a ušetřili. Že kde má ten taxík? Jo. Jsem ještě do jeho taxíku, on nemůže přijít to za... Kurva, to je demoliční derby. Můžeš přestat. Díky, Káro. A to ten efekt byl cool. Typu to na drift, Káro. Koukej, kam jedeš? Rovně. Všem jednotkám, kolk zelená, vraťte se na stanici. To bych prosil, pane. Aby tady nikdo nechodil, abych nikoho nemohl srazit. A Martio taxík. Podám na bruskou srotiště, no to víš, jo. Takže před celou mapu, nejlepší. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Co si děláte, prdě? Proč mi je otevřený ten kufr? Já myslím, že ta mise bude jednoduchá. Čau na ty. Dobrý den, pánové. Ne, tak už všechny zbavím. Ještě mají povolno použít automatické zbraně. To je úžasné. Lepší to být nemůže, ta kombinace. Takže pánové... A jsme hrali dobrá. Nejlepší je Salieri. Jo, ale ten je v předchozím dílu Mafie. Ne v tomhle. Ne. Policajti za mnou. Prosím, že nejsou dva v autě, ne, tam je jeden dobrý. Salieri, vidíš se to ten dvojka. Tady je asi o něm jedna zmínka, nic víc. V tomhle dílu je kdo hlavní? Vito. Vito Skeleta. My teď hrajeme, začouva a hrajeme DLCčko. Neboli extra obsah. Protože Mafia 2 jsem celou dohrál, je to na mém kanále, ve videích nebo playlistech, můžeš to najít. Prvních 7 kapitol jakoby na video, točí na video a zbytek je odstreamovaný. Zaren stream. Ne, toč, dobrý. Fuj, normálně nezačil. V tamtom dílu byl to asi, jo, Tommy Angelo. Teďkonc bude vycházet remake první Mafie. Takže se to určitě budu streamovat, komplet celý. To určitě budu kupovat a budu odstreamovat celý ten remake. Na to se těším. Nic si nestavím, že se co nejmíc spoileru vidět. Jako samozřejmě vím, jak ta hra vypadá, jako něco jsem viděl, jo. Ale jsem prostě vzal víc fotek, ale... Žádný jako dialogový možnost, dialogy, nic jsem si nespoileroval, jak to vypadá. Ani si nějak praný příběh, ty koncek byl. Až to vyjde 25. září, no tak to pojede bomby. To bude celovečerák. Celovečerní stream, to začneme třeba v 6 a skončíme v 2 ráno. A jestli ještě nemůžu dohraný, tak to dám ještě jednu. Perfekt. Myslím, že nebezpečně máš někde autobrusky? Perfekt.
zajímá jedna věc. Ne, ne, ne. Ne, ne, tak nic. A zase nevyužitej prostor pro příběh. Chápuš tady. Čau, radíme. Nejlepší ten dubbing. No, když máš český dubbing ve hrách, tak je to příjemný. Čau, radíme, čau, člověk je. A jak ve trojice dubbing není? Já mám tady bezpečná zóna, je tady za rohem. Dobrý, už to nekomentujte, prosím. Esko? Ačko jenom. No tak dobrý. Pokud nějakou misi nedostanu F-ko, tak jsem spokojený. Tak co dál? Mám tady Tonyho, mám tady Bertona, myslím, ne Bertona. A Martyho záchrana. Ještě je tahle mise, to vím co je. Strašný voprus. Marty je fakt dement. To si nechví. Utejí docela dobře. Jo, ty jsi byl to doktora vlastně. Co, píchali ti ucho nebo máš antibiotika? Pohoda, pohoda. Jak se život chlape? Ale je dneska první den školy v maturitním ročníku, takže perfekt. Už se na to těším, celý žávej. Zítra to hrá už na praxe zase. Ne, ne, nabourám, ne, nabourám, dobrý. Jsem se dobrý řidič, ne? Budem zachránit teďka Martyho. Já bych ho nejradši střelil do hlavy, to je tak otravná postava v téhle hře. Jsou ku němu jenom problémy. Jo. Ne, sakra, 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 dobrý. Ženská, umíte, jako... Do pátku se doma... Dám je léky, v pátek jdu na kontrolu. Takový klasický postup vždycky. Mají učit do konce týdne, že jsi doma. Dávej bacha, kam jdeš? A promiň si. Čau, jsem úplně v prdeli. Dneska ráno jsem šel do práce, najednou mě někdo z... Najel někdo s hotronem. Nic se mi nestalo, ale ti hajzlové mě napourali a teď chtějí, abych jim zaplatil škody. Řekl jsem tě, pozerantům, si dávej bacha, jak jezděj. No a najednou po mě ti stráči začali střílet. Zdrnul jsem před něma do metra v Kingstonu, ale oni po mně furt daučou. Určitě za chvilku najdou, já tady nechci chcípnout. Vychodem můj dubbing. Poprosil bych jako, rád bych si daboval jako z Marvelu, jo, kdyby. Jo, ale už mě ne. Jo, ale já už ne. Sad nepojedu. Já myslím, že to zvládneš. Oči, myslím, že přišla vaše chvíle. Víš, to jsou bumberlíci, jo. Mám pocit, že mi ta hra právě spadla. Halo? Dobrý, už jede. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Uberlíci. Rozumím. Můžete. Policista zasažen, zasažen! Zastrte to svíji! Vážně, on vleže a trefí. Rozumím. Dva dny mi to teče, na týdne. On tam leží na zemi a trefí mě. Či se znova nebudu. Dobře, takže i druhou misi dělám navíckrát. Ano, to je mega těžká. To je podle mě jedna z nejtěžších misí samotýma v tom DLCčku. V tom DLCčku začou a podle mě to na to nejtěžší mise. Marty je ve stanici metra. No jo, Marty. Když seš vůl, tak skončíš ve stanici metra. To mám řekl mrtva. Stanice mrtva. Čau, ta holky.
Bombarlíci, kde pak jste? Tady jste vy, ovada. Chcete umřít? Jako, víš co se má dělat, když se někdo trefí sedmi kulkama do těla? Má se umřít. A ty na mě moc nekoukej, ty jdeš dneska za ním. Jako Bomberlíku, kam utíkáš? To jsem já, Joe. G.I. Joe. Táhnout tělo. Můžeš to tělo usít, jako Joe. No, jo. Sary je pak zradil. No, tam je to složitější ten příběh. Když tak o Mafii 1 jsem taky celou odstreamoval, může se na celý ten průchod. Je to průchod v Bomberlíci. Vážně. Je mi zajímavé jako, jak dobře vystřelili dvě kulky, bylo po mně. Já, to je otravná mise, říkám, to je mega otravná mise. Ale zradil je, ne? A myslíš věděčce? Hele, jakoby, tam je to složitý. Zase ty jsi, jakoby on zradil tebe, ale zároveň ty jsi zradil jeho. Dobře, ať jo, má to hlásky, hlášky. Tak jo, poslední pokus. Pak dávám výpověď. Bomberlíci. Nazdár. Kluci, bomberlíci, víte, co se má dělat, když do vás někdo střílí? Máte umírat, tak to držte, jo? Čau. To byla jaká střela? Kurva! Střílej. Tam se není kde schovat. Já to dával na to těžko, já jsem to nedal na střední, abych svatý klid. No, jsem to začal hrát, tyjo. Už to musím dohrát. Nenechám to rozehrané, to nehezky dohraju. To je těžká obtížnost, tyjo, nečekám, to bude tak těžký. Tyjo, jsem fakt starý, tyjo. Už ty hry nedávám. Dřív, co bych tam nalézal, bych čtyři hlavy a byl by konec a klid. Tady mi to chvilku trvá. Asi připravím tady jako zbraň. Jo, typek to vzal za mě. Tak jo, potřebuji kerytí nej, to co nejrychleji. Takže, já jsem ani nevlezl a oni už po mě střílej. Přebíj v klidu. COŽE?! No, jako jo, ale jsou určitý pravidla a ty je nesmíš porušovat, no. Jako vykrádat banky. Nebo jet v drogách. Nebo dávat drogy. To se, kam, brokovnice na takovouhle dálku. Už brč mi u Mafie, že má někdo rozbitý zbraně, tyjo. Když dá brokovnice takové dálku, mi dává se one shot, já mám skoro plný životy. Jako doufal jsem, že budu dál, tyjo, už to. Nestílej! Pomozte nám! Jdu vám pomoc, nebojte. Bomberlíci! Děkuju. Kurva! Do prdele, ale... Jak se tam? Kde se tam? Víte, prosí 17 smrt, jo. Kde se tam ten týpek vzal? Já se v hodně kůze tam vezme týpek. Bomberlíci. Když já umírám na těch úplně první. To bych je potom třeba 10 proti tobě. A se oni měli dvě rány a je po mně. Ta hra je těžká. Martě, skryté je centimetra. Moc skryté mi tam teda nepřijde, ale dobře, proti gustu. Vejdi do stanice metra. Hele. Pojďte, teď to dám, teď si věřím. Já tam potřebuji nějak takticky to zahrát. No a čau. Dobře, utíkejte Irové. Bomberlíci.
Ty jsi normální člověk, aha. Kam jako bije? Kam jako běží? What? Tak se skrýčou. Jdi. Skrý se. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Rozumím. Ještě někdo? Děku. To jsem já, Joe. Můžeš to tělo vzít. Za nohu. Dobrý. To by bylo. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. To je ještě lepší. Takže do toho ještě policajti, bumbrlíci, policajti. Kdo bude dál, jo? Myslím, že Real Mafia ještě, jo. Rozhodně. Ale třeba se nějak přetvořil, už to není takový to starý, klasický. Ale rozhodně je. Berlíci, jo, mě už nevylezete. Tak to už nech mě jít. Kurva! Kurva! On nemá náboje. Sakra! Ne! Jo, to bylo konci. Přesně tak. Nestru. Tam byly poslední tři. To je fakt brutální porod, tyjo. Pak ještě policajti, no ty krása. Já to dám, tyjo, já budu chtít pochval od prezidenta České republiky. Jo, už není cesty zpátky. Nazdar. Běž, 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 to musí je rychlovka, hele. Čau. Čau. Kurva. Někdo ještě? Ty, dobrý. Mám plný životy. Teď koukám ten záznam, plný životy. Týpek přiběhne a čau. Jednu ránu, nic víc. Jedna rána z brokovnice, je od mě mega daleko. Jsem dead. Já když mi koupil brokovnici, musím na třikrát. Já vidím, prostě mě toto misi nechce. Nejhorší je, že když te mafie zabije, tak mafia podplatí body, body nejdou potom. No tak záleží. Ty policajti nemusí jako vždycky podplacený. Záleží. Jak je ta mafie bohatá, kamaž zasahuje, kamaž je prolezla, jaký funkce má jako pod kontrolu a podobné věci. Že to třeba jaká začínající mafie, tak to moc nemá. Vidím. Pane bože! Do prdele! To jsem já, Joe! To jsi chlap jako myslel. Že já se jdu pro tu brokovnici. Myslíš, že Sarin žil? Ne, Sarin, to je vymyšlená postava. Ale tak víš co, oni zase žili jiní mafiáni, třeba Al Capone. Když to můžeš najít, jsem o tom hromada dokumentů, začít do YouTube na se Al Capone. To je třeba jeden z velkých mafiánů italských.
Hej! Jdeš do hajzlu! Jsi v pohodě? Zabijeme to! Žádná brokovnice. Že někdo trefí brokovnici, tak ho sejmu. Pojď, Marty. Takový se ono, ekvivalent Salieriho, je hromada jako mafiánských bosů. Oni prostě existují a někdy jsou. No. Jo, někdy jsou podplacený, no. Záleží, říkám, jaká je to situace, tohle, jako, to samozřejmě nevidím, jo. Ale tak to, co si myslí, že to tak je, a ty hry to asi dokazujou. Že nějak to asi funguje. Kurva! On střílí a běží. Do prdele! Uberlíci. Už je štvete, popravdě, jo? Ještě někdo? Ne? Dobrý. Uvidím ještě jedna bomberlíka. Co brát Magnum, beru. A Marty ho chtěl tam. Jdeš? Marty, pojď sem. Ne, nechtěl. Já jsem člověk, který má půd sebe záchovy. Víš, že peníze jsou hezký, ale peníze se dají udělat jako i jinou cestou. Víš, YouTube. Legální cestou. I vlastně, ty vlastně, ty peníze máš díky tomu, že nasazuješ to obrovský riziko, ten svůj život. Takže já teďka se musím fokusovat, aby náhodou nevylezli bumberlíci. Marty, to je strašný vůl. Nějaký bumberlíci? Pá to, že ne, on ty zaparkovaný auto, krásně. Jen dá bacha na poldy a odvezu ho. Se ho hodím k El Grecovi nebo domů? Co na minimapě žádný policajty nevidím. Když ty odejdeš z mafie, tak máš podmínku, aby někomu neřekl. Hele, záleží jak odejdeš, jestli rozjedete v dobrým. A nebo že samozřejmě naštveš a musíš v něm utíkat. Samozřejmě nemůžeš už nikde nic říct. To je asi jasný. To by byla vele zrada jako pro jako mafii. A většinou to je, se dělá tak, že buď ti lidi to dělají fakt jako do starého věku. No a potom to zabezpečený a uctívat těma rodinama. To bys asi úplně neutekl. Tak jsou lidi, kteří se jako dokážou schovat před mafií, že? Jako existuje tam to policejní program, pak záleží samozřejmě, jak moc se ta policie prolezla těma tou mafií, jestli to zjistí nebo ne. Záleží na mnoha aspektech, jo, ale... Ale většinou jako to jde, být pod ochranou policie, úplně v klidu. Greco. Zdravím. Zrovna Esko. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Go easy. Co máme dál? Hele, rovnou tady je Lukas Bertone. Lukáš Betone? Ne, to není Lukas Bertone, to není věnč. Ne. To nebude nějaký Bobby, nebo něco takový. Eddie to není. To nebylo smartéčko. Ten je v docích, že jo? Jo, to je v docích. Pohřebák. Ten jsem přes hlubou parka potřeboval. Pár lidí ti umřelo v metru, kámo.
Dobrý den. Tak jo, vystoupíme si. Čili proč jdu sem? Já jsem nechci. Já jsem tady zastavil, sakra. Já jsem fakt jako špatný. Se mnou je to vybíjí. Jmenový člověk na dubbing, ty. To to bude. Je to brusky. No ten buzerant si koupil Kingsfishera, no to pěkně posral. Ten debil tu káru použil na akci a zdrhnu, když z křoví vylezli fízlové. Joe, policajti tu káru zabavili. Za chvíli začnou čmouchat kolem a z toho bude spousta lidí nervózních. Najdi tu káru a nechej ji zmizet, jinak jsme v prdeli my dva. Teda oba dva. Já nevím polsky přízvuk, no. Tak to je taková... Kolejní auto odpočení stanice, jdeme se k pruskému. Ahoj, čau Luci, se vystřílá nad koukám. Vítej, vítej. Ne, jde se furt něco ptám, ale absolutně ne. Já jsem rád, že kdokoliv píše něco do chatu. Mě to nevadí. Jsem úplně v klidu. Maximálně spokojený. Šlo tohle to udělat nějak potichu, nebo ne? Podle mě ne. Můžeme to udělat nahlas. Dobrý den, paní policajti. Dobrý večer. Budeme to rozjedem. To já nevím, asi ne. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Vyskoč, vyskoč, schov se. Kurva! Do prdele! Hej! Ahoj, jsem si píchnul pneumatiku teďka. A on sem není. Ačka, to jsme okýnko. Ani se nežde. To já nevím, a... to já nevím, asi ne. Naschledno, paní policajti. Dělej, dělej. Nech mi ještě všimli policajti. Sakra! Já jsem si chtěl předělat poznávací značku. To není dobrý, to není dobrý. Já jsem byl přímo do rány. No, tak se nám ještě jednou, jestli. Já žiju, já žiju. Já stále žiju. Už nežiju. Haj na to dálko. Dobrý, dabovat to znova nebudu. Takže ještě jednou si to dáme, jo? Má to, že policajti byli silně proti, když jsem tam to autokrat. Hej, to je celkem zábavná mise. Jednoduchá, rychlá, nevím, co mám dělat. Není tam žádný velký překvapení. Nevím, paní policajti. Stojí. Stojí, takhle tam vidíš jenom dva, ale jak má tam člověk vjede, tak vidí čtyři. Tyjo, nejenom vidí dvojmo. Tady za parka by nikdo neprojel a rozjedu to, že to napálím na nich. Moje taktika. Tak nic no, plán B. Plán B, plán B. Rozumím. What? Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíni! Doufám, že jsem si poškodil auto. Nastup okamžitě. A tady je opravárna, tak rychle do ní. Vez auto k ruskému. Ne, to není dobrý. Jeďte tím, co srazili. Kurva!
Já jsem tady do protisměru, to nebudou čekat. To bude taktický uhyb ode mě. Dobrý, zatím to zvládám. Tím můj taktický uhyb vychází. Dobrý, ti nevěděli. Sakra. Můj taktický uhyb nevyšel. Krapeč, než se otočí. To není dobrý. Já už asi jdu. A tak se měj. Dobrou noc třeba. Uzdrav se. Kurva. Sakra, pohřebák. Ne, policajti za zadkem, Tam jsou další policajti. Tak jsem mrtvej. Jeďte. Jeď. Musím se jich někde zbavit. Dobrou noc. Dobrou. Ach jo. Já bych dělal jako pohodovou mis, jako byla ta první, tyjo. Jak je to těžko obtížno, tak je to fakt hard. Já jsem si trošku moc věřil, ale ne, teda ne těžko obtížil, že tě bych se špatně. Takový nesvůj bych se cítil. Vážně. Další díra v karosérii. Fakt narvu do taxíku. Dnes to nějak udělat potichu? Asi ne, co? Sakra. Super, pohodlo. Policista zasažen! Zastavte posuji! Potvrzuju. Buďte extrémně opatrný, je povoleno použít automatické zbraně. Jseš blbej, viď? Sakra! Tak, dobře, se tady skryju a pum. Let's go. Člověk se musí mě poradit. No jeď. Nice. Dobrý večer. Perfection. Vidíte. Co pak to bude, šéfe? Zní značky rozhodně pátně, kámo. Nový značky? Žádný problém. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Trošku se jim poladil. Díky. Čau, šéfe. Nádhera. Dobrý odpověď, co je to svatý klid, že dnes jsme na šortiště. A dobrý den, pánové. Dobrý večer, pánové policajti. Jo, vy tu situaci úplně ignorujete, perfektní. Možná nechápeš. A tak to má být, to vzede celkem pěkně. Tam se krásně vyhnul, bouračce. Teď jsem se krásně nevyhnul, bouračce. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To si děláte, prdel ze mě. Rozumím. Jo, dvě poli... Kámo, serete mě. Všichni do jednoho serete. Můžete všichni policajti. Ty babo taky, jo? Že se nabourala svině. Někdo další? Že tady byl jeden adept. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Rozumím. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Do hajzlu. Staneš? Díky. Policajti. Jarara. Jo, další dva za mnou. Jedem. Ale ty ma tomu, to jde tak. No. Oh.
řeč co nejvíc aut proti sobě. Kurva! Když jsem jel sotva 30, jak mě to houlo? Kámo! Tohle tak... Nemůžu tam mít spratou fuzlu zády. Dobrý večer. Jak můžu pomoct? Nový značky? Žádný problém. Všem jednotkám, kód zelená, vrátě se na stanici. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Sakra!
Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Rozumím. Neboj se, vrátím ti to s plnou nádrží. Tak, další den a další díra. Čau Filo, čau čau, jak je? Já jsem si nějak vypnul mikrofon a nevím, jak jsem to povedlo. It is zero. Yes, yes. A tak to má být. Zase policajti, jo. Good, good, to je dobře, to je dobře. Jako vždy, ještě by to jsi měl jinak. Co to hrál si někdy Mafii nebo tak něco? Ať už je dvojku nebo trojku. A ty? Hele, dal jsem si, mám to DLCčko, jsem si dal na těžkou, s tím, že to pro mě nebude problém. Ja. Problém? To není, na to, jako ta hra mě bez problémů naštve. Dobrý. Hlavně, že ten policie nechá být, to je důležitý. Give me a svobodu. Jak je daleko ten obchod, jdu kolem něho. Já si rukopinový hadry. Ne, to mě nebaví, já prý, že... Že tři na hovno. No jakoby, jo je. Je ze všech těch tří díl nejhorší. Dobré ráno. Ráno, dobře, já nespal prej. Co si koupím? Přitom blíží se zima. Velmi praktické, pane. Tenhle plášť můžete nosit celý. Přesně. Užijte si A ten tomu, že dneska má pršet, tak si bude hodit dvojnásob. Za tý GTA 5. No jakože mám radši příběh Mafie dvojky nebo jedničky. Ale taky plán někdy zahrá GTA 5 příběh, to rozhodně. Je to v mých plánech. Ale teď se chystám na jinou příběhovku, která nás bude čekat od soboty. A tam to bude teprve jíst do sobotu. Sobotu bude velký stream. GTA má, ano, ono to má single player a je tam příběh. A dobrý. Hej, tady Česká nám začíná vyplácet. Překvalo by tě, kolik z těch bohatých hajzlíků jsou větší držkešle, než židovský lichvář?
Právě tady mám objednávku na limuzínu za naše ceny slevou. Sežení, dovez si do doku a ti můžeme rychle předat a dostat svůj podíl. Ale Joe, nezapomeň, že ti pracháči chtějí káry v dokonalém stavu. Pokud ty škrábneš, nedostaneš ani hovno. Jako si, no, tak single je příběh, že jo? Je to třeba na 20 až 30 hodin. No, to je jakoby v plánu. A potom Kingdom Come Deliverance, Hitman jednička. No, jak říkám, v sobotu bude dost velký stream, dlouhej. Třeba 6-8 hodinový streamek. Možná přijde i Mr. Alkohol a bude to jí zase, myslím. Dárem příběhovku. Sláva je drží grešle. No, to je pravda. No. Jo, i ne, záleží v čem. A já teď tady má na GTA do ráno 400. Nevím o tom, že tam je nějaký single player a nějaký příběh. To jak to hraješ za Trevora, Michaela a Franklina. Tak to je příběh, že jo. A ten bych mohl dohrát. Ale to bylo takhle spíš rozehrát ta díra. A dneska jsem přemýšlel, co si zahrál, dostal jsem chuť na Mafie, řekl si zahrát Joe a Dobrodružství. A myslím, že dohrát si Joe a Dobrodružství mi zabere třeba dva streamy. 4-hodinový. S mým skillem, 5-hodinový. Sakra. Jak jsme se s těma sajtama vyměnili? Hoši, proč tady máte barikádu? OK. Kluci jako stále nevědějí. Dobráš. A další doprava. Co vlastně jedem? Co vlastně jedem dělat? Jo, musíme najít se ukradu v Highbrooku káru. A odvez jí do doku zase. To bude asi jezdící mise. A to by tedy jako jediné, co můžu posrat, je to, že naborám do policajtu. To je všechno, co můžu posrat. Takže it's time to posrat všechno. Všechno, co můžu. Tak vytočíme, nádhera. To musí mít maximálku na 400, ne? Nevím, co myslíš. Jakože, no, max ten hrá na 400. Já nevím, kolik mám na GTAčku hodin, ale moc to není. Třeba stovka možná. Jako na Fortniteu mám nahráno 7 dní. Ano, já nevím, jak se mi to povedlo. Má 7 dní na Fortniteu nahráno. Já. Pronásledujeme pachatele nehody. Já jdu zaplatit. Rozumím. S takovou někoho brzo přejedete. Zaplať pokutu. Za to, že jsem skoro u cíle, tak tu pokutu klidně zaplatím. Dobrá práce, za tohle dostanete ocenění policajta roku. A dej se konečně do pucu, kamaráde. No jo, neboj. Super. Způsob to tady větší dopravní zácpu než je. Dobrý. Nádherně jsem projel. Má ten chlápek u toho security? Má tady 3. Sekundička mě neviděla. To je základ. Nikde mě nesmí vidět. To vidíte všichni na streamu, mimochodem. Tady se nedá prolejst.
To nebylo moc zaklucký. Do hajzlu! Kdo tam ještě byl? Tam byly jen 3 sekuritky, kdo se tam sekne? Ne, já pojedu zase přes celý město. Já posedu tak jednoduchou misi. Moje nervy klesají. Jo, ty klesají. Co až do Highbrooku? Ach jo. Tam byl ještě někdo třetí. Čtvrtý teda. Po co fuck, já jenom 4 sekuritáky. Za 3. Zabiju 3 a někdo zabije, tyjo. Až je poměrnou policajti zavřej mě. Jak jinak? Tam žádný nejsou, ale policajti o tom vědějí. Rage u mafie. Vážně. Ach jo. Sejdeme krásně projedem. Já musím jít ráno zase do školy. Já taky. To asi všichni. Já teda jdu později, protože někam jdu, takže kvůli se školou. Jdu do školy až na později, ale stejně musím. A zítra to mám ještě v pohodě, co ty? Horší to bude ve čtvrtek, jo. Na to se absolutně netěším. Už mi zase začne, jo. Jakože nebudu říkat, ale mega jsem si to už otestoval, no. Bylo fakt pohodový. A jenom, že bydlím v Praze, tak se to ještě protáhne. No začíná 7.30. Jo, tak to já v 9.45. Jakože 7.30 to je hodně sebevražda. Já na 6.45 musím být. Takže pohoda. Se hezky vyspím. No jo, ale zase... Ve čtvrtek budu mít od 7, no. To bude taky dobrý. No je no. Absolutně se na to netěším. Se ty vstávačky do školy. A ze kámoši budu, s kámošem bude sranda. Se nebudu nudit. Po škole na pivko. Taková klasika. Tak jo, jedu si zkontrolovat ještě jednou počet sekuritek. Raz, dva, tři. Jsme teplý bratři. Jsi chtěl umřít? Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Rozumím. Kurva. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíni! Rozumím. Do prdele. Někdo po mě střílí. Sakra! Já ho nevidím, já se potřebuji zbavit, abych se mohl ukrást to auto. Hej! Kurva! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Typku, jestli vytáhneš Thompsona. Můžete policajti, už mi dá pokoj. Vy jste otravný, jak svině.
Přebíjej tu zbraň. Kurva. Dement. Tak, už tady žádný nejsou, tak mě nechte bejt. Děkuju. Tak, v klidu schováme. Auto ukradneme. Hezky budem schovaný. Jo, mám. Mám, neboj, mám 18. Proč myslíš, že bude drunk stream? Naschranou, pánové. Rád jsem vás poznal. Schyf klídku. Žádný bouračky. A jdem. Máme zač rychlosti a jdem. Už tam dovezem zpátky do doků. Já vím, že tak nezním, ale je to opravdu tak. S tebou jsem se bavil o tom rumu. Ne, jsem se o rumu nebavil. Proč? Co se stalo s rumem? Hádám, že nějaká krásná vtipná historka. S rumem. To je z auto přístavu, dobrý. Tady nejsou žádný auto. Auto je v tunele. To mě celkem zajímalo, co ty jsi dělal s rumem. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Přesně, kód zelená, všechny jednotky. Nevím, jestli to řeknu, protože mi je 13. Jo, jasný, no. Čau, Furnace, vítej zpátky. Pokročil jsem tak o 4 mise od té doby, co jsi tu byl. Je to asi hodina, viď? Lidi by jsou... Vážně. A opravdu takhle rozbité. Vezme dobře, děkuju. Ale OK. Já vím, že ty mi o svém věku učíš, takže. Jsem tu. Oj. Jinak už nevím, to se jenom vydržíte co nejdýl. Dneska taková pohodový streameček. Jo, to chci opravit, na gor. Čuvirpa, čera. Mně už nezbývá moc času, abych to mohl trochu rozjet. Jak můžu pomoct? No, rozhodně opravit auto. SPZ jsou v čajku, odejít. Tak zas někdy fjeď. Dovez auto přístavu, let's go. Je dobrý pít rum, když chutná jak voda? Jo, to jsi mi říkal vlastně ty, starý tím, myslím, co, něco jiného s rumem. Hele, já bych neřekl, to je úplně rum, když to chutná jak voda. Fakt bych mohl koukat na cestu a ne do chatu. Pokud rum chutná jak voda, asi to nebude úplně rum. Ani jenom, že z tebe vystřelil, takže, ale on to byl rum. No pokud to chutná jak voda, chtěl bych být tvoje já teda jednou. Já rum můžu jedině s kolou. A nebo jako fakt exnout panáka, ale... To přemýšlím, co vezmu na sobotu, asi nějakého Jacka. Medovýho. Uvidím. Naschledanou, páni policajti. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To ne, to se nestalo. Rozumím. On jde rovně jako kum do chatu. A on... Zlatá, no ne asi. To je úplně perfekt, to je úplně perfekt, debobský pití. To celkem i dobře chutná, jednoduše to pije, je to levelý. Takže ten, kdo to vymyslel, byl Bůh, protože to pijou fakt všichni zelenou. A dá se to krásně panákovat. Tak. Dobraž. What? Has every type of car you could imagine, from the
OK. Dobrý, stih jsem to. Dobrý, mám to. Ještě bych to musel dělat znova, to by mi asi mrdlo. Perfekt. O. Oh. Nádhera. Tam má krásné auto. Arno to má to nebylo z další. Pašerácké štěstí, to je tady ten úkol. To vím co je, to je celkem sranda. Let's go. Dostal jsem se, že se parta sráčů snaží přes něco velkýho přes doky a bez dovolení. To se tady tolerovat nebude. Padej tam dolů a zjistě o co jde. To, co najdeš, odvez do naší garáže v čínský čtvrti. A hele Joe, pokud se ti přitom někomu něco stane, o to líp. OK, to vypadá jako dobrá mise. Dojeď autem do přístavu, nemůžem dojet z pěšky. Jo, tak to bylo rychlejší, že se čekal. To je jiná mise, než jsem myslel. Získej naloženou dodávku. Jo, já jsem nevěděl, že to je tahle ta mise. A řekni mi, že kuříš. Ne. Kuříš, tady se brali auto. Nekouřím. Nekouřím. Nebo že by to měli tu blokovat třeba. Ono potom stačí vystřihnout tu vadnou část a je to. That's all. Dobrý den, pane policajte. Jsem hledaný. Tamhle je pochůzkář. Ach, to jsou problémy. Aha. Lol. Tohle to je hustý. Já si půjdu, chmelko, tak papa. Měj se, měj se hezky. Zase někdy u dalšího streamu, díky za pokec. Uvidíme se příště. To ne, nečete vy jenom s Filipem. Vystup. Tak dobijem. Děkuju. Ukras auto. Děkuju. Tak, to by bylo. So far so beautiful. Krásný něco jsem mu dal. On se ani nehnul. Tu pan vážený Slag rozjíždí mafii, jo. Vlaštovička. Ahoj Vlaštěk. Vlašty, vlašty, vlašty. Já už mám mafii dohranou. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Jak mě poznají? Potvrzuju. Furt mě poznávají. Mafii už mám dohranou, já jedu Joe'ova dobrodružství. Myslím si, že tu mafii dohraju. Nebo tak, mafii už dohranou mám, jak jedničku, dvojku i trojku. V popisku jsou všechny hry, které jsem dohrál. Jseš moc nápadný. Taky si myslím. V popisu jsou všechny hry, které jsem dohrál na streamu. A
co mě bude čekat dál ze hrání her. No, že Jovan dobrodružství, potom i DLCčka a podobný. Ta DLCčka, že Jimmyho Vendetta, že je teda Jimmyho. No a potom, doufám, že vyjde sobota, bude velký stream, určitě doraž. Jo, moje nervy jsou na pochodu. Jsi moc nápadný. Já bych přestat jezdit. Narovnáno. To, dobrý den, slečno. Chcete svést? Skvělý řidič, no, já jsem koukal do chatu. To je jediná výmluva, která mě teďka napadá. Jak je daleko ta garáž, bo to bylo jako se kdo. Kdy to je tady, to je garáž, tak to je v pohodě. Tyjo, kolik je, jde to už 10, jo. Stejně už 2 hodinky, no. Ještě trošku odehraju z toho ještě jejich dobrodružství. A já jsem Mafii byl dobrý řidič a to byl jeden čas, kdy jsem fakt hrál jenom Mafii. Brutálně bavilo, byl jsem fakt dobrý. No. Ty časy už jsou pryč. Easy, mám to. Esko, sokoce, esko. Tak jo, začínám o misi. Tak, kde máme nový mise? Nic. O, spojení. Jaká velká příběhová mise. To je dobře. Tak tu si rád zahraju. Jako velkou příběhu misi si rád zahraju. Tam budou i cutscény, pozor. Myslím, že jsou tady 4 nebo 3 takovýhle mise. Tak, dobrož. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Já už to neřeším. Chtěl jsem se jít nejít do toho bugru, ale kašlu na to, jedu dál. Nechci nebo... Tak bych chtěl brzdit. Další den a další díra v karoserii. Přesně tak, Joey. Takže si to skoro zabije, neřeš. Horší bude, až budu moc používat ty zbraně, tyjo. To už bude problém. Čič, dobrý. Tak, let's go. Tam se samo převlíknou, to už je. Moje životy taky nejsou nejslavnější, ale co se dá dělat? Kde to je? To tady vpravo. Nějaká velká zlatá mise. To vůbec zapomíš, že nějaká takováhle je. Spojení. Tony, pak Jim, jak to je jak Jimmy. Tony se doslechl od Dereka, že se nějaká parta buzrantů snaží pašovat zboží přes toky a neplatí podíl. Nejde jen o nějaký obyčejný krámy, ale o bouchačky, vojenský bouchačky za obrovský balík. Tony se vybral pár laskavostí a tak to vypadá, že do toho kšeftu i teď jdu s ním. Musíme jim sebrat vše, co mají. Pokud se tohle povede, mohlo by to být něco, co potřebuji, abych se dostal dál. Vždycky se s Tonym zaměřit do doku, musíte ty zbrně ukrát za každou cenu. OK. To je talent stají, to je s tím vlakem. Yes, let's go. Na to mám hodně životů, to je dobrý. Fajn, Joe. Tohle bude líp, když to uděláme hezky potichu. Jo, rozhodně. No to nejde udělat potichu. Já jsem ale dobrý. Jo, rozhodně.
nápoje? Ečkej. Kurva! Sakra. Já tam nepřemýšlel si nad kariérou dabéra. Já jsem teďka nedaboval, já jsem to jenom čet. Pff, to bylo všechno. Měl jsem tady být, když dabuju Martyho nebo Tonyho. Teďka to říkal Joey sám za sebe. Takže jsem nedaboval nikoho, prostě jsem to jenom četl. Fajn, Joe. Tohle bude líp, když to uděláme hezky potichu. Já to si dělá po staru. Vylez, buzerante! Super! Kurva! To bude na dlouho, jako já jsem si fakt nezal životy. Já to jí fakt jako opatrně, já to hrozně rašu. Dobrý, no nic, já už půjdu, si to užij. Promiň, že jsem nějak urazil. Tohle bude líp, když to uděláme hezky po. Super, no tak to asi uděláme. Měj se, dobrou. Hej svině, já tě vidím. Do prdele. Jo, na těžkou obtížnost to bude sranda. Ježíš, mám Thompsona. Ale do prdele. Fuck. Kurva! Tony, nechceš mi pomoct? Do hajzlu! Ne. Dobrý. Mohli by se někdy to lolko. Kurva! Nebo Valorant. V případě. Prostě s váma dlouho nehrál. Sakra! Já se ještě jdu najíst. Chcou se najíst. Jsou životy. To jinak nedám bez životu. Jsem se teďka najíst. Vítej v Empire Bay. Je to nejbližší jídlo, jo. Když se najem, tak budu full život, já už to bude. Náboje, dvě nepotřebuji a musím se nejíst. Myslím, když full životu to nepůjde, ta dostávám okamžit direkty. Ne, oni po mě prostě půjdou, i když jsem za nima. Miluju policii v téhle hře. Voilà. Nevíte o něm si auto? Jsem si do výzlové. Dobraž. Dobrý odpoledne. Dojedu se najíst. Jak můžu pomoct? Značky. Nový značky? Žádnej problém. Opravit auto, dobrý. Měj se. Tak někdy přijeď. Mám 4000, jak si můžu dělat, co chci s penězma. A fakt se potřebuji najíst, ať mám životy. Protože ti mi dali ignore, což je super. Tady je rovnou to, ten burger. Na ten si rád skočím, si mňaminku hezky. Pojička. Dobrý večer. Tak jo. Co chcete? Cokoliv. Můžu pro vás udělat ještě něco. No a co byste mohla? To byste byla hodná. Ne, zase do auta. Dobrý. Tak a... Let's go. Nejdu krám s oblečením, škoda. Jsem nám převlík, ale... Pohoď. Životy mi stačí. Těch pár životů, co mám, mi stačí bohatě. Jeď. Deep Empire Bay. Jo, let's go. Jedem. Ne, brzdi. Haj.
Burax zpráva byla odebrána. Asi to bylo family friendly, Burax hádám, nebo se tam psal špatně, jak největší pleb. Čekám, že napíšeš, to je ta lepší mafie, nebo tak něco. Víš kdo. Jestli ta zpráva odebrala. Hrát s hrdinou mávu. Idiom, hrál s hrdinou se, někdo hrál s hrdinou mámu. Agrelus? Kurva! Luka Curino je tady někde? Skle? Já vole, ty jsi hrál s hrdinou mámou, fakt? On je v goldu? LOL. Ochu, tak ty jsi jinde. A tam byla zbraň a ji nemůžu sebrat. Sakra. Já tady hraju s Tonym Bolsem, ochu. To je legenda teprve. Tady mi nepomáhá vůbec. Au. Životy. Jo, právě mě prostě. Máš to na mesu. Já na mes nekoukal třeba 2 hodiny, co streamuju. Kámo, tak ty seš laker. Já chci taky. Fajn, Joe. Tohle půjde líp, když to uděláme hezky potichu. LOL, fakt. LUL, 19 asistencí? Typka celkem. To jste s ní byli v lobby, nebo si vás pozvala, jako jste. What the fuck? No tak to asi uděláme pozor. Sakra, dobrá, sakra! Koukej, jak se to dělá. Koukám, jak se dělá. Doprava, doleva tentokrát. Předveď se ty hromado sráče. Zase dostávám skrz bedny, dobrý. To je v pohodě, pena teda tady na mě funguje. Kurva. On je tady nahoře, aha. Tak to potom už vím, odkud jsem dostával. Ne, jen random, lol. Pustili tě do školy, když jsi nemocný? Jo, já jsem to neřekl. Sakra, sakra, sakra. Dobrý, náboje. Let's go, kde jste vy, hovada? Bude bez problému. Tak nás měřili, lol. Jak já nemám teplotu, že jo? Takže by jít nepoznám, jenom blbou rýmu, that's all. Tak vylez, buzerante. Jsem tady? Jo, počkej, ty nevyláš. Pane bože! Se po nás někdo střílá, nevím odkud. Kurva! Hovado. Se? Když ty zvuky jsou strašný. Za ty originál mafie, ty tam ty zvuky byly pěkně nádherný. Hej ty prase, já jsem tady. Dík za informaci. Sakra! Co, někdy blíž, ale blíž není krytí. Aby, on je blbý, on vylez. Let's go. Běž, Joe. Běž, Joe. Proč neběžíš? On ne, on si prostě jde, on si prostě jde. Do hajzlu. Nazdar. Další kaput. To je dobře, Joe. Ale Joe. Hej Joe, tak do toho. Teď mi mohu střílet a přebijím, dobrý. On se nesprintuje. Do prdele. No konečně, to Joe taky to poběhne. To trvalo. Ne, furt si vyklusává. Thompson, děkuji, kde Thompson? Aha, hodně nábu.
Tak co, bude tady někdo? Tady bude hodně. To jsem úplně nechtěl. Dobrý, děkuju. Bude jste dobří. Naschledanou. Dávám se vás k večeři, není problém. Kdo další? Další pán na holení? Všichni dead? Ne. Kurva! Sakra, sakra, to není dobrý. Koukám, že ta definitivní edice je fakt k ničemu. Hej svině, jdu si pro tebe. Čekaj, já si pro ně jdu. Hajzle. Má to někdo Thompsona? Že potřebuji Thompsona, nemá nevím, jestli to někdo? Ne. Jenom, že Tony boss už nám stojí uprostřed, tak už tady nikdo není. Tyhle. To je Tony, zklamal si mě, teď konci mě těžce zklamal. Otevří dveře. Dobrý, děkuju, na podsetí až. Vyčistí skladiště. Hey. Je tady uklízečka. Hej, to bylo dobrý, čou. Díky. Jo, tak se to dělá. Wow. Uklízečka je tady. Jde se uklízet, a já tady mám brutální lagy. Protože Mafia definitivní edice je v pohodě. Tak, tady je moje oblíbený místo. No tak Joe, ukáž mi, jak se to dělá. Pane bože. Myslím, že je dobrý. No tak dělej, tohle není pískoviště, holčičko. Sakra. Čau. Tak, dobře. Hodný kluk. Tam nevidím, nahoře. To je sakra, ale umřete už konečně. No a to jsou porodní bolesti, koukám. Nice, dead. Kurva! Ještě někdo po mě střílí. Já už ho vidím. Hey. Já vidím, já oni jsou tamhle dali. To je tak neplynulý tady. Kluci, se bíháme, jo? Sakra! Aha, to je dobře, já vidíš. Nazdar. To prostě tady tak brutální lagy. Kurva! Ne, já umřu na lagy. Nebo to by mohli být všichni. Že tak nejsou tu všichni. Kdo jsi opřený jak pán? Hej, hezký výstřel, tak vylez, buzerante! Setkej se s Tonem u vlaku. Jo, tady jsou úplně brutální lagy. Mafia definitivně. Poslední. Fajn, já nastartuju vlak. Ty otevři hlavní bránu a oddělej zarážky pod kolama vlaku. Aha. Ještě nějaký zarážky tam. Hey, vidíš tu skurveně velkou bránu tamhle? Tak je sakra otevři. Wow. Please be more toxic. Páka je na můstku nad vlakem, já to jsem pochopil hru. A tady jsou brutální lagy třeba. Ta definitivní edice je trošku zalagovaná, hej. Úplně to nedává takové velký prostředí. Mafia Definitive Edition pro tebe, jo? Vzít časopis, no, tak to radši ne. Rád bych si nechal ještě tady to. Rád bych ten záznam zanechal. I nadále. Twitchi to je jedno, jo, ale... O, granátky se vezmu rád. Děkuju. Takže dveře, hlavně nevzít ten časopis. Já si to ještě tak zopaku a dojedu si pro něj sem.
To by nebyla hra. Do prdele. Kdyby ti se nepřichystal ještě malý překvápko. Sakra! Se nelaguje, to je jenom... Je recoil. What the fuck? Do hajzlu. Kde jsou ti lidi? No, oni mě někdo utek. Já už vás vidím. Pane bože. A že se? A tamhle je. OK, už je vím. Mrtvej. Dead. To. Dobrý konec. Čau, už to zase pryč. Děkuju. Je to nebo tak zalagovaný, tak je to pěkný. Nechám, proč je to zalagovaný. Podle jsme tak v jedné čtvrtině Joe Gibbertusí. Je to dobře, Joe. Hele, až ty krámy vyložíme, vyrazíme do města. Představím tě jednomu kamarádovi. Takže vy to je v lapáku a já musím dávat bacha na každý stín. Jo, slyšel jsem o tom. Ale co, Tony se za tebe zaručil, dneska v noci ti to šlo. Tak víš co, pokud budeš dál dobře makat, do ničeho se nenamočíš, tak si pokecám s pár lidma. Zjistíme, jestli bychom ti nemohli zařídit odpustku. Odpustku? Co to je? Odpustku. Že už se nebudeš muset o Clementyho chlapi starat. Co ty na to? No tak na to se napijeme. Let's go. Neschody v přístavu a číme to Remčen. Začíná novou misi, jdem na to. O 2000, už máme 8000. Tak jo, a co tady máme dál? Giuseppe a Eddie, OK. A uděláme si pro Giuseppe. A bude chtít něco přivést jako zachránit. Tak je zase jezdící mise. A to je tak krásně plynule, to je nádhera. To ale jakmile jsem měl jídlo, tak to šlo samo už dohrát se voda. Tak, tady to jsme doleva. Pravá, všem bude. Ještě ne, to jsme ty ulici, kde má pár Falcone. To je jak ta pizza. Joe, díky bohu, že jsi tady. Jsi z mých nejlepších. Já nevím dobovat staříky, tyjo. Joe, díky bohu, že jsi tady. Tři z mých nejlepších zákazníků šli do velké akce, která se nepovedla. Právě jsem zjistil, že hledají policajti. A mám strach, že je brzo dostanou. Pro mě je teď riskantní nechat se vidět na ulici. Mohl bys je varovat, Joe?
Znám ty zákazníky dlouhé roky. Jsou pro mě skoro jako rodina. Udělej mi láskavost. Prosím. What did you see, Giuseppe, kamera? Ok. Jo, a každý bude na konci města. Haha, jupi. Jo. Super, první ty. Hej, tohle se v městský dopravě stává. Jo, to byl gangster, lol. Já jsem jinak dobrý. Easy, mějte se hezky. Nebo by dobrý, já se to týpka úplně před. O, tady vystupování. No, tak tady není ani žádný dialog. Asi tak nějaký zpracovaná ta mafie. Ta mafie dvojka. Říkám, ta tady je mega nedodělaná, ale že mega. Ale furt je dobrá. Tak jedem. Policajti, nepolicajti, jedem. Pojedem furt. Ne. A trochu mi zadek, nejsem. To já furt jdu rychle, dobrý. Ponu svůj body za rychlost. Už se to začínám trošku dostávat, jo. Říkám trošku, ale se do toho dostávám, ale už to je lepší. Už nebourám na každém rohu. To je občas takový špatný. Tak, další doleva. Vítej v Empire Bay. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Pro nás stát můžete. Potvrzuju. Ne tak dlouho je ten týpek. Jak tě mohli vidět? Voda. Měj se, kámo. Víte, tak rychle odejdu. A poslední šéfis. Už jedu za ním, kde pak se nachází. Kousíček, ach, to jsou za chvilku. Parka doprava, parka doleva jsem tam. Žádný problém. Přes, pojď se na to úplně nepočítal, ale dobrá. Dobrý den, já se jenom předjedu. Já vím, čase, jsem v půlce. A dobrý, jedem dál. Tak další doleva, super. A pořád rovně. Pokračujte rovně. Jak GPS. A to je dobrý hadry. Ale je to doprava. Počkej, že to začouvá, děláte tu misi, jak máte ten vybuchující na... Ne, to není začouvá, ta misi s tím vybuchující, je to začouvá. Dobrý, jsem celý šťastný. Chci se barvat toho šéfise. A jdu než tady budu, tak se i nej. Po to, kde bude safe.
nebezpečná zóna. Aha, to je u ČSPL, tak tam musím hodně rychle. A já jsem se chtěl najíst. To bezpečná zóna je až u ČSPL. Takže bude někde tady za rohem. No je až tady. A to má stíhat takovou dál. A tak málo času. Já jedu, jděte mi z cesty. Když jedu já, takže jisto je jasný. Teď je trošku rozjedu, no. Trošku. Jedem. Jo, jdem. Bude za rychlost, to je vončo. Pro nás jedu rychle jedoucí auti. Rozumím. Jsem úplně nechtěl. Jaký debil do nás narazil, zatkneme ho. Potvrzuju. Já jsem to půjde odbočit, skurvený. Jestli to, já to zase nedám kvůli policajtu. Už to vidím. Miluju policajti. Policajti jsou něco úžasného v té hře. Neotravného. Jo, co vás donutí? No, nedělá se ničemu, akorát se otravuje. Když máte misi na rychlost a oni vás o policajti. Tyhle, já to nestíhám, ale to je ještě sakra dálka. Dobrý, jsem se zbavil, to nebyl problém. Dobrý den. Já můžu jít studi, nice. No, to je věc, kterou nestíhám. O, dobrý, mám to. Easy. Ačko nás dá. Jinej pán. Eddie? Lekce slušnosti. Jo, tak musíte zabít toho chlapka. To je v pohodě mise. To je v celku mise. Tý benzín furt mám. Tak jdem dál. Takhle budu občas pokládat moje streamy jako z online her, právě třeba Mafii 2, DLCčkama, nebo jinou příběhovkou, vždycky budu nějaký čas streamovat onlineovky s kámošem a s váma, no cokoliv, a pak si budu se dokonat. Jaký debil do nás narazil, naschle. Rozumím. Nebo já jsem si ani nedotkl. Na tom rychle jdoucí vozidlo. A to rychle jdoucí vozidlo, že čau. Easy. Sakra. A to přejel. A to chytneš, dobrý. Ne, to je tohle mise. Miluju. Ježiš, teď jsem aspoň do vody. Joe, ten zasraný advokát je furt nějaký chamtivej. Dneska odmítl převzít výplatu za tenhle měsíc. Troufnu si říct, že je to málo. Ten debil si zaneže zasraný prachy. Dneska koupil káru a ještě dělá problémy. Chce, abys našel káru toho buzranta a nechal mu pod kapotou vzkaz. Harry ti ho předá, ale pamatuj, Joe. Chci, aby byl posraný strachy, ne mrtvej, a chci, aby to bylo co nejdřív.
dobrý. Mě ten týpek nebude běda na druhém konci města, jo. Jak to tahle hra umí, jo. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Já už vím, za co bys tam pokal, protože jsem vůla nemůžu řídit. No, první možná je kampajna. Kdybych nepospíchal, stavím se na pivsa. A nerdy parkování. Nazdar, Harry. Já si udělal rovnou nakoupím. Jo, co je? To jsem já, Joe. Tak polec. Nazdar, Harry. Tak co, chceš něco pořádného nebo ti stačí pistole? Tady máš, hlavně se nestřel do nohy. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Přesně. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. To je oblíbená hláška, je to fakt dobrá hláška. Tohle musím náckům uznat, mašiny na zabíjení dělají moc dobrý. To je pravda, Harry. Tak čau. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. To doufám. Ještě aby ne? Žlutý píte. Tak jo, kde bylí šéfis? Samozřejmě na druhém konci města. Kudy mě to vede? Logicky. Nádherný, vytočený, super, jde. Kdyby je paní policajti, na schránu, hezký den. No, já se skočím, já se skočím. Pojď, bude za rychlost. Všel jdem, nádherné. Či bude za rychlost, nevadí, ale dal jsem je. Proč nádhera. Tady doleva. A jdem dál. Už se to dostávám, už se to hodně dostávám. Už je to lepší. Začni odsejpať. Proč to stíhám tak krásně? Možná ten safe nebude někde úplně na druhém konci světa. Musím si do půlky času, jasně. Hit one fucking job. Já ho pozdrav. Musím ještě jednou povedct. Já hrozně rád otičení po městě, to hrozně baví. Z toho nemůžu nabažit. Já můžu prostě jít na kreten. Se mě jako vzat nedá. Já jsem si jel se tomu vynačal ne tak daleko. Policajti blbí. Policajti, mějte se tam hezky.
Jo, Herce se nakoupím. Tenkrát to nepodělám. Doufám. No, ta týpka tam zaparkuje přesně. Přesně tam zaparkuje. To podoukažu na NPCčka vyhrá. Na srdce některých demencí. Kdo je tam? To jsem já, Joe. Tak polez. Jo, běžíme. Dobrý odpoledne, kámo. Mám víc bouchaček, než budeš vždy potřebovat. To je pravda. Tady máš, hlavně se nestřel do nohy. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Přesně, to je výborná bouchačka. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Já, to je máma, měla vždycky pravdu. Tohle musím náckomu znát. Mašiny na zabíjení dělají moc dobrý. Jo, Wolfenstein potvrzuje. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. Přeba by byl. Jsou tady po druhý. Dáme si ještě jednu jízdu městem. Protože jsem dement. Já abych nedělal jednu misi dvakrát, to by nebyl já. Co dobu došlo, že v levou nahoře mám napsáno, že v autě jsou výpušní, dávej si pozor. A já sbírám body za rychlost. Ne. Přejde, ty vole, bych ho rozstřílel na míst. Jakože dostávám z toho jako dost velký rage. Já umírám takový blbost, že jim zastřelí, tak OK, já sice jako jsem nasražený za 3 prokovící 2 kilometry, ale OK. Ale to jsou takový blbosti. Čím, jak to tady krásně vybrzdí, no. Já si vědu, dokonce se krásně rozjedu. Nazdar, se slyším kratem. Ale dobrý, ale ubírám takový blbosti. Ty svině! Vítej v Empire Bay! Tak jo, dáme se ještě po třetí hlášku tady, Joe, po třetí a naposled. Kdo je tam? To jsem já, Joe. Dobře, polez. Jak se vede? Zjevně se ti daří dobře. No úplně jak úžasně. Říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Já říkám, tady máš, hlavně se nestřel do nohy. Nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Zombie apokalypse? Zaplatí dvojnásob. Výborná bouchačka. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. A nemyslím se, ochu. Tak jo. V klidu, teď dojedem. Jedem. V klidku tam dojedem. Na pomoc. Čečeme 3 kiláky do prdele. A dokončíme okolo. Let's go. Už na to být těžký porod, ta hra. Jako tato mise v těch docích mě mega bavilo.
Já klidně zpomalím. Já už to nestojí. Já se v klidu zpomalím. Vždycky se vlezu mezi mě. Jo, úplně v klidku, jo. Vidím, že můžu. A zase zpomalím. Teď to brzdím, krát zatočím. Žádný stres takzvaně. Krásně díra, odbočím a jdu dál. Pronásledujeme pachatele nehody. Jaký nehody se rozumím. No, to nehoda. Ale přísám, on tam už stál. Žádný blbosti. Jsem skoro tam. Žádný vybuchující blbosti. Žádný hnusný překvapení, jo? Tak, jsem tu. Já. Zaparkuju tady. Tak je trošku co, asi by to bude řetizová reakce. Tak, super. Dám do toho auta bombu. A zdrám. Zdrám. Zdraví Joe. OK. Bezpečná zóna, kusíček. Ty 4 demolice za sebou, tak dobrý. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Jo, mě tam se všechna nějaká moc jednoduchá. Rozumím. Kdyby si policit něřiš byt, ale tam ten náhodný klepující rozhodně odpadl ta auta. Tohle si podobně řeknu. A dobrý, seš to s policajtama. Pokrč, nezájem, hotovo. Začni novou misi. Není problém, začni novou misi. A to je lekce slušného chování. A to nebo, to je cílý auto. Chaču jiné auto. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Přesně. Všechny jednotky mají kód zelená. Zřejmě kradené auto. To let's go. Dali jsme to na třetí pokus, úplně zbytečně na 3 pokusy a máme to. Mě čeká další mise. Dokrát bude asi o něco náročnějšího. No a to jsem dělal na 3 pokusy. Zadaví, co to bude. Prostě Joey. Nice, let's go. Nejlepší taktika, jak tady to obět. O, skokánek, ne, kašmat. Jste hezký, ale já chci sem nahoru. Dobrý vytočeno, nádhera.
proč, další doprava. Tam se to naběhá hamburgrána. Jestli je to. A ona bude rozhodně auto. Tak jo, máme tohle. Tady to máte. Bora, nemám bačce, Jojku. No jo. Je tam jamka, je tam jamka. Zase nikdy. Sofula, mají za 15 centů. To chci taky, ty oči době. To byla třeba 15 hambač. Dneska dvě stovky. Jo, tady to je mysl od tadyho. Jsem taky dělal někde na několikrát. Já jsem ty jeden z ty Joe Rubrucí dohrál celkem dvakrát, myslím. Jo, mám tady malý problém. Nějaký skurvenec si dovolal na oblíbenou štětku v bordelu. Viděl si ji tak strašně, že už nechce pracovat. Takový prasárny tolerovat nebudu, Joe. Chci, aby za ním tím zmrdem zašel a vysvětlil mu, jak to funguje. Ale nezabij ho. Ten debil patří mezi jinak dobrý zákazníky. OK. Eddie, sice to tvoje oblíbená štětka, ale já se o to postaram. Tak jo. Tady bude na to prvý ústup do domu. OK. U mě ještě k sobě zve týpek. Pak bude s Getkem třeba. Dostaň se do domu. Nazdar. Ještě to umím. Takže byl se osobní strážce. Pořádně ty zmáčí kouče. Měj se hezky. Osobní strážce, hochu. Ani si neprdne. Už mohl jako slítnout, co si bude. Dobrý, že páně máme fightit. Jakože umřeš někdy? Já jsem si už jako, no konečně ty. Díky ty. Takže to trvalo. Kde seš kámo, tu osobní stráž jsem mi dal bez závěr. Nice. Au. Párechant. Můžu nějak svýt to balkon. Já nesmím zabít, no. A bylo by to cool. What the fuck? Já přejiždím vždycky, tyjo. Sakra. Dobrý. Oba jsem rychlejší. Mohu dokončit, jo, on to nechtěl. Ahoj. To jsem se bezpečně zhodný, OK. Vlet si nějaké jídlo? O, zbytí. Beru na hned. Vždycky se dojíluju. Se nebo dojídu, jo, jen tak. Životy jsou důležitý.
To je to, bezpečná zóna, ale daleko. Super. Let's go, začínáme misi. Co tu máme? Něco pro... tohle... převoz zbraní... a... jenom dvě mise, jo? To je pará cool. Eddie, jdem to udělat misi. No, tady mám parkoviště, pokor. Bylo to náročný, děkujem za pocovi. My zjedeme se po svých. Děkuju. Super doprava, já jsem hledavý vlastně. Dobrý den, zvládnem. Jasně, Rie je tady. Proč se právě to jde úplně v prdeli ta mise. Co mi dělat nechce. Ne, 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 dobrý. Já jsem si otřel auto, tak toť vše. Já jsem vytočený. A jeden zase dolů. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Rozumím. A to seru. Draž. Však je rozstřílim toho. Ty mise. Ještě tohle stavím, co to je. To je brá mise. Ještě dobrá mise, tak je mi jednoduchá na pochopení. Musím zvládnout i já. To prdele! Kurva! Jako... Let's go. Právě jsem se dostal ke spoustě bouchaček, který potřebuji rozprodat a hodil by se mi na to další chlap. Tony se v tobě zatím nespletl, takže si říkám, že tě přiberu. V Riverside čeká dodávka bouchaček, o které se nemusíš rychle postarat. Které se musíš. Zajď pro zboží a pak ho rozprodej po městských kšeftech. Neposer to, ale to je neslušný podíl. OK. Ale Jacka. Já myslím, že to bude nějaký web. Není jo. Ve třech obchodech se zbraněmi. To je rovnou jeden. Perfekt. Tady je rovnou jeden. Super. Se mnou ke kupinám. A já si myslím, že tady ta mise na to, aby to bylo jenom rozvést nemoce brucha. Tady bude nějaký těžký ale. To má nějaký gangstři nebo něco, kdy bude budou. Na hoky. Dobraž auto. Kurva! Ale do prdele!
Do prdele. Víte, jak jsem říkal, že to bude nějaký velký, ale mám ho. To, že jedou rovně, jo, a rozstřílí mě i tak, když jsem za rohem. Bez komentáře. Dobrež. Já to ale čeká, je to dobrá mise. Jedu sem kretensky za parkol. Proč to je v boji? To je tady nikdo nepřekvapí. Super. Proč budeme tři obchodek, by neměl být absolutně žádný problém, že? Co jde jo? Půjde z místa A na místo B. V klidu, žádný stres. Bude v pohodě. Pak se přepadne i z gangstru, ale jinak to bude v pohodě. Pojedu tady odsaď z mý strany. Pádem já udělám kouzlo. Prý pocha to nehody nic. Nastup. Dobrá. Tak ještě vás vyřídím. Pane bože! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Kurva! No, já nechci dělat tu. Můžete už mě jako nechat být policajti. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To je ještě jedno auto, který funguje. Rozumím. Cože? Tady si se mě dělá někdo dělá prdel, ne? Já už se dostal instakill pod vzduchu. Instakill. Asi čo mi se někdo zabil. Dobrý no, tak to je super no. To je kvalitní. Ta Definitive Edice je fakt sere. Sorry, ale já dostal instakill. Instakill. Nepochopím. Já prostě dostal instakill. Nechápu, ale dostal jsem prostě full instakill od něčeho. Jedno jsem umřel, protože jsem o tom nevěděl, protože jsem to tušil, ale OK. A teďka ta svrba na instakill prostě. Je to všechno taktický za a policie ti nechtěli zmizet. A OK. A ten instakill tě nejebal prostě. Dostal full instakill. Nedělám problém, jako, že jako tady rozbít jedno auto, že mám prostě policajti dělali problém. V té hře není nic víc problémovější, oni jsou policajti. Co máš mi zmizit dohledu. Když jsem nejezdili hovada. Když jsou dávno v prdeli. Dobrý. Do prdele! Dobrý. Ne. Ne, ještě to dostalo von, tento auto. Když tady žádný poliši nebyli, jak to můžou vědět? Jak? Sakra! Víte co, policajti? Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Do hajzlu!
to je jedno. A vidím. Tam nejdu. Že nemůže vidět. Nemůže mě vidět. Dobrý večer. Jak pán jsem to jako zandal, ale já nestíhám, že jo? Absolutně nestíhám. Tak co to bude? Značky. Nový značky? Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. A to tak zas někdy přijeď. Ať to rychlejší. Zkusím to. Nic nezaručuju. Jedem. Hele, ber to z té lepší stránky, může to být autobus. Je to dobrý nápad jít tam, když pojedu sem. Jo, vylepšit si tohle auto, bude zajímavý tah. Kam jedete? Dobrý doprava. Vám tady můžu omluvit. A vy mě budete ignorovat. Ježiš, to je... vyupgradeovaný, vypadá divně. Fakt vypadá divně tohoto. Dobrý. Jsou kolejši dobrý. Na policii jsou všude furt. Se neproved. A vy jste po mně schopni, když jedu 40, takže hej, je to jedno. Je to vlastně tak nějak irrelevantní. Děkuju. Jsi nadšenej. Zase chce tam nebylo ani vidět, ale dobrý. Mafia Definitive Edition. Vidíte kousíček. To mě ale zase přepadnout se vsadě. Dvě auta už. Tentokrát. A pak musím do save bodu. Na mě nechcípnout, to je jednoduchý. Pak save bodu můžu i společně dát. Někdo po mně pojede. Ne. Musím jenom pozna start po mně. OK. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Já to dám. Rozumím. Já to dám. Ten chlap je magor. Musím ho dostat. Rozumím. Spojit si tam zády, já to dám. Tu dávku speciálně modifikovou, abych to dal. Já to prostě dám. Yes! Dobrý, našel to na mi sedan. Na S-ko dokud. Rola fakt myslí na S-ko. Je tady jiný auto? Děkuju. Jsem přesně potřeboval. A je tady Eddie, jo, mise. Ukradené zboží. Na to se vrhnu. To mě potom měl Giuseppe a pak bude další příběhová. Fuj, to bylo zapadlo tohle, tyjo. Bych vracel. Měl se potkám se s tím nějaký obchod s oblečením. Bylo by za...
Actually super. Tady jeden až. Respektive jsem zajedu. Že bych musel aspoň. Jestli tak nápad. Mám asi kolik mám. 13 tisíc. Jsem prostě jen hodil, co chci. Třeba strašně vyzdobit byt. Policajti, já je vidím, to stíhám. Dobrý den. Co pak to bude dnes? Dnes, madam. Dobře. Bude to všechno? Ano. Tohle to mi nebude tak líto. Ježiš. Jo, děkuju, mějte se. Zase promiňte. Se někdy... Jo, on se omluvil. Tak jo, Eddie, my se pro tebe. Tam se bát tady. Tam se jeve Falconova baru. Není to s tím, není to s tím. Fud, jak jsem to jel? Já se právě popukuje mega rychle. Točím si auto. Jsem ready, to bych musel ukrást ten obrněný transporter, ne? Joe, nějaký skurvenec právě zaútočil na jednu z našich dodávků. Ještě nejsme měli šanci vyložit bouchačky. Musel mu pomoct někdo od nás. Takový den zasraný komplikace fakt nepotřebuju. Je mi fuk, co uděláš. Nebo koho zabiješ. Ale svý bouchačky chci zpátky. A to hned. OK. Získej zpět obrnění nákladňáky. To z těho nákladňáky. No, tam je to velká přestřelka třeba. Vystoupíš. Dobrý, pojď, pojď. Jo, já přemáčnu autem a on se odbukuje pryč. Dobrý, to bych nebyl já, kdybych mi si nedělal dvakrát, jo. Ale to je moje píčovina, takže... OK, odbukoval jsem trošku, ale stejně, je to moje píčovina. Ale to bude celkem jízda, no. Teda do prdele. Podezřelý asi 80, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Pane bože. Ale do prdele. Na se policisté jsou automaticky, jo, ty jako se musím počít, jako, ty ani nemusí být, a už tam jsou. Jsi se tam automaticky, ty, já bych úplně čisto, bez žádného policajta. Ale jakmile vystřelím jednu kulku, okamžitě mám policajty, jo, to je ta těžká obtížnost. Kurva! Jsem dead. Kurva! Za to trochu jinak, ty vole. Takhle je odpraví vždycky. Tam se nebyli policajti, tak je to easy, ty vole. Za to jinak, na to úplně jinak.
Hej! Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Ne, jako mě střídaží 10 lidí a to je po mně, no. Hlásím vraždu, podezřelý je ozbrojen. Rozumím. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte po svíji! Do hajzlu. Potvrzuju. Sakra! Aha. Sam dát. Super. Super, perfekt. Tam se vodníkuť, prostě tam vodně se týpě, jak vodníkuť, prostě vyleze. Jakože ignoruju, prostě je podobně, jak popravil se svýho. Ne, a nic, zase, ne, ty zase, týpek tam se vodníkuť. Chápě Magor! Já už to ne, to je úplně jedno, to řeš nějak tu situaci. Prostě se to postaralo, tak já no. Vždycky zpět, dobře, ještě. Jako to ta taktika s tím tichým zabitím na začátku. Je dobrá. Pak se může pokračovat dál. Asi 1,80 vysoký průměrné postavy. Já můžu jen vystřelit, jo. A mě to za prdeli. Prosím! Já jenom vystřelím. Čau, Marfe. Dej mu ho. Mám toho dost. Já jenom vystřelím a už mám na to, automaticky dostávám policajty. Já vystřelím kulku, tady nemusím být jediný policajt, ale dostat na sebe policajty. Jo, to policajty, to je prostě zloty. Fakt. No, to že tady mi týpek dá brokovnici zase fucked up, bych nekomentoval. Taková normálka. Bych je rád všechny sejmul, jo, ale tyhle. Díky. To zkusím jinak. Tady by měli mít další vles. Si bude fantažně, to zkusím taky potichu. Takhle se zbavím aspoň dvou. Perfektní. Ty k ním nepatříš. Pane bože! Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Potvrzuju. Oni nekempy, oni mi takhle vybíhají, jak to totální buzny. Já fakt nevím. Že to štve, chci dělat dvě mise, chci to ukončit. Ale prostě, what? Mám dát dvě kulky a je po mně. Dvě kulky. Já to nevím, že mám solid celý zásobníky. No do mě nasype dvě kulky a je po mně prostě. Jo, policajti si jich všimli. Sice všechno moc hezký. Ale já si myslím, že to policajti popraví. No, ne po policajtovi, jo. Tak pojďte vyhovere. Kurva! Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. On ani nemá animace střílení a střílení. Do prdele! On ani neměl, měl zbraň dole, neměl a vystřelil do mě. A měl zbraň dole a vystřelil do mě. On nemá ani animace střílení a střílí. Definitive Edition je zabugovaná verze. Policajti jsou nejcotravní věci na světě. Díky. To bylo easy.
Všimne si toho týpek. Sakra! Bude celý asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Děláte si prdel. Rozumím. Do prdele. Životy dobiju v klidu. Vypadá to, že jsem se jich zbavil. Jestli někdo vyběhne, ty mě sejme. Dobrý. Svatý klid. Svatý klid. Perfektní. Dobrož. Já svatý klid. Tohle je jediný skurvený průjezd tady. Je to někudy v oběd. Jo. Snad to stíhám, no. To bych měl stíhat. Nehodlám riskovat policajt. Když mi to jedno, já tam jenom to odvezu a nemusím se ke ní zbavovat. Že on neprostřelný auto. Tak je co řeším. To nikdy nebouráme to. Je. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Rozumím. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Máme policajti shledanou. Easy. Je to tam sice na nějaký L-ko, ale nice-ko. What the f... Začínou misi. Giuseppe je úplně nahoře. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. A ještě aby ne. Ještě aby ne. A dobrý den, pane. Až se hromada policajtů, děkuju. Já potřebuji tady do toho obchodu s jílem. Zaskáknout. Jo, najdu policajti, super. Vítej v naší knajpě. Nazdar, jdeme kdo tu nemáš koukám. Máte tu dobrý pivko, kluci. Uvidíme. A, kluk se vám tady přispěl, máte dobrý pivko. Samozřejmě co nic policajtů tady bude. Jasný, jak dál, jako ten obchod nebude, jak to vyšlo. Jde se hezky. Dobrý den. Já jsem měl zapomínat, co tam bude chtít. To bude něco super těžkýho. A nebrý je.
na tady. Čo, ani ti nedokážu dostatečně poděkovat. Moji přátelé i já jsme tvými dlužníky. Ale ještě pořád máme jeden malý problém. Mí přátelé si půjčili na práci auto od Charlieho. To se teď musí vrátit k Charliemu. Ale policie po něm pátrá. Můžeš mi s ním pomoct? Postarám se, aby se ti to vyplatilo. Vyplatilo. Jasný, nej problém. Najdi a legalizuj hledané auto použité pro Giuseppeho Fušku. Není problém. Protože i u něho budou týpci, mám pocit. Dobrý den, paní policajti. Zas dovolím předjedu. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Se to hezky. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Průměrné postavy. Rozumím. Nic moc. Vyřešení. Teď tyhle ty problémy. Lov se gangstru. Strážník. Já chci sem. Yes. Nazdar, šéfe, pohoda. Dobrý, legalizuje auto. A pro mě. Kostrbatější z dluhu jsem, jak jsem řekl, jak již mě viděl. Policajti proti mě nejlépe. A jo, mě tam fakt jsou. Dobrý. Vítej! Uj, ty vole. Hej, ale tam pohledu na chvilku. Jak můžu pomoct? Nový značky? Žádnej problém. A... Vyber si barvu, jakou chceš. A je tam černou. No, jasný. Dobře. Odejít. Tak zas někdy přijeď. Jasný. Nebo hned jsem tam. Jsem to auto krásně vylepšil. Já věřím, že se mi to vyplatí za ty prachy. Jo, samozřejmě na druhý konec města. Aby to nebyla mafie, abych něco nemusel odjít na druhý konec města. A klasika už. Ale by tu měnou. Ne, můžu jít rychle. Že já nemůžu jít ani vedle nich. To není dobrý. Mě poznají v tom autě, že? Co je za nima? No zrovna vytuměný auto, tak to ne. Žádný problém nechce, si to v klidu odjedu. Tady se vypadá, že to můžu na první pokus zaklepat. A vypadá to fakt nadějně.
sily, hajzlové. Tak se uděláme zajímavější, tak jo. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Jo, ono musí být legalizovaný. Tak jsem to posel. Dneska policajti. Dobrý, půlka času, to je v klidu. A to bude tady podnik jenom svět legalizovaný. Vezmeš mě? Rád tě vidím. Zdá, šéfe. Tak jdem legalizovat autíčko. Co pak to bude, šéfe? No, hádej asi. Nový značky? Žádnej problém. Já mám sam LDčko. Hádej. Tak zas někdy přijeď. Jasný, šéfe. Už jsem na cestě. Kolik mám peněz? 11 tisíc. Neměl jsem 13 nahoru. What the fuck? Další den a další díra v karoserii. To si děláte! Ach jo. No, to jsem možná ukážu. Co pak to bude, šéfe? Tak zas někdy přijeď. No, myslím, to budu hned. Netřiš, než se netěš. Zraníme. Jsi policajti. Vyjdu pryč. Lítku a hýr. Bojčka, klídeček. Držíme se, zatroubíme v klidu. A on se to krásně vyměřil. Jsme daleko, už jsme snad dobrý. O, krásně vzatý. Dobrý den. Nepoznali mě, to je... Lidi by se fakt chtěli naučit líp řídit. Jestli mi napíše, že to auto nevezme. Jo, to je tady ten fér. Jo, k němu budu ještě jezdit hodně často ještě. Bčko, o, dneska to fakt nechci nahrávat. Začni novou misi. Jo, jenom Giuseppe. Bomba pod sedadlem, co to asi bude za misi? Dávej si pačka! Abych... Tak jak je? Možná bych u jedné misi věděl, co to bude za misi. Bomba pod sedadla. Opravit. Vytunit. 9000, jsou prachy. To bude super mise, to je bomba pod sedadla, je super mise. Jde dát, ale tyjo. Akorát jdeme na nejtěžší misi v celém DLCčku. Těch Joey je velmi svých. Musíme dát bombu pod sedadle. Musíme... Bude muset jít tak rychle, aby nám to nevybouchlo. A že je to náročný. Jeď, jeď. Drž tu rychlost. Už tě vezmu, kámo, nevadí. Další den, další díra v karoserii. Co se stává? Mám jenom při sebe. Nevychytal? Když se už srovnat. Dobrý. A já se rozházel, neboj, ale... Předtím jít srovnat. Demente. Další doleva. Děkuju. Aha, on je někde krapet jinde.
O, to byl krásnej drftíček, no jo. To si nechám líbit. Dobrý den. Jo, dneska se tady stavil jeden zákazník a nabídl mi dobrou cenu za auto. Normálně se o auta nezajímám, ale potřeboval bych rychle peníze a dal mi fakt dobrou cenu. Mohl bys to auto odvést Charliemu a prodat? Znáš auta líp než já a určitě za něj dostaneš víc. Dám ti podíl na zisku, ale dej si pozor, Joe. Na tom chlapovi bylo něco divného. Fakt se mi to auto snažil prodat za každou cenu. Já nevím, tam se jmenuje bomba pod sedadlem, tak nevím. Na tom nebude, už je normální auto, který vám odvezu a nic se neposere. Co by to bylo za mise, jo? Ve hře Mafia, Joey WC, kdyby se něco neposralo, že jo? Pokud pomalíš po 35 minut za hodinu, lidé, jak si vtěř, mě auto exploduje. Vítej v Empire Bay. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To je super. Ještě někdo se chce přidat do toho? Ničení mě. Jeď. Rychle. OK, tam bude jedna těžká prudká zatáčka. Dobrý, stále to držím. Perfection. Dobrý. Držím to. Jo, tahle to zatáčka bude menší problém. Zjištěno. Tam to se musím rozhodnout a dát to na drift. Pomoc jako cesty, jinak nevidím. Co tak udělám? Chci benzín. Zatáčka musí být nejtěžší. To bylo fakt jako milisekundná tečka. No, jako by jestli nebudu překážet, tak umřeš. Já taky. Dobrý, zase to v kru. Musíme to udržet. Teď rychlíme krapet. Tak, můžeme zpomalovat pomaličku. Můžeme udržovat tu rychlost chodu. Protroubíme se přesně, Jany zpěch, ale půl. Teďka se chodí. Dobrý, 40. A teďka fokus. Jestli tam, tam jsem, já jsem skurvený bůh. Fuj. Začni novou misi. Teď mě nezastavíte, OK. Dejím CCčko, nějaký novej. Uvidíme. Ale dobrý, já jsem to, to je důležitý. Fuj. Jaká jiná mise tu není, ne. Jenom to C.
Fuj. Vysoký průměrné postavy. Jen tak, že ho zase, protože jdou proti mě, jen tak to si řeknu, a tam to nebude střelit v autě. Řeknu střílet. Od trvá jakou mušku. Kurva. Když si makoři řekl, že hej, tam to nevypadá podezřat, tak, zašel ještě do auta, tam to bude gangster třeba. Americká policie be like. Já to auto měl zrovna rád. Vidíte to? Super. Další den a další díra. What the fuck? Mě ta hra spadla. Čest, mě ta hra spadla. Jestli to nebylo uložený. Mě ta hra seriózně spadla. Mafia Definitive Edition. Tak to je moc. To je jinde, no. Joe a dobrodružství. Jsme v 51%. To je nice. Actually nice, já pustím. No. Dobrý, už to vidíte, super. Pokračovat. Máme 51%. A víte vy co? Když máme 51%, myslím, že to je krásné číslo, na toto tady ukončit. Ukončili jsme toto nejtěžší misí a dropem hry, což je úplně perfektní. Já děkuji za dnešní stream, třeba půl hodinky, bylo vás tady celkem 40. Za to vyprostřílel, děkuju moc. A mějte se hezky a vidíme se u dalšího streamu, nejspíš budeme pokračovat, že ho víte, budu do svých hned zítra. Se mějte hezky a